S kytičkama. To je další díl hrníčku. Teď ten hrníček budu doma použít na pití. A jestli mě ten hrníček nasere, písně nepůjde, rozmlátím ho. Rozmlátím ho už teď. Nebo se ho tak můžu dát do kapsy a... Tam jsou do kapsy. Hej. To tady se. Cože? Ser není. Stejně snad nic nevím. To já taky ne, vole. La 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 la. Hej, opuštěný barák, vole. Vidíte, tam je psychiatrická poradna, tam vidíte namakané křeslo a židli pro zákazníky. Je to točící židle. Michala. Barák. Vole, už jsem si musel sednout, vole. Tak, co vás bolí, vole? Co chcete? Hovno. Takže v našem vidinu bude konec světa. Nastane za 5 dní. Co to je? To je sexuologie. To je blbost, to je pád meteorů. Já si myslím, že to všichni přežijeme a potom to ještě bude všichni tlemit u piva. Ale pivo pít nemůžu. Proč? No, jsem ještě nezletí. Kolik vám je, pane? 15. Ne, kecám 14. No, pivo se už může pít od 10 let. Tak jo, až přijdu domů, tak táto vyčortnu nějaký ty bedny, no a to všechno vychlasám. A pak až se bude ptát, kde to je, tak už to se nebude pryč. Jede v kanalizaci. Víte, jak to myslím. Když se teď to video dostane na internet, tak abyste věděli moji přezdívku, tak já se jmenuju Stromák. Stromák.com. Křovák. Stromák je lepší. Stromy, jednou ovládnu svět. Dávají nám kyslík. Velice je respektuju. A některý jsou svině. Měli bychom jít dál. Konec světa se blíží. Tak čau. Pokračování za 20 minut. Hrajeme hradby! Hrajeme hradby, vole. No tak můžeme.